Policisté mají novou zbraň proti ujíždějícím řidičům. Na letišti v Panenském Týnci v Ústeckém kraji poprvé oficiálně představili zastavovací pásy Police Roadblock. A udělali to hodně akčně. Do role prchajícího šoféra se vžil ministr vnitra Milan Chovanec. Policisté jej vůbec nešetřili. Jak jste měli možnost vidět, absolutně nešetřili řidiče, pachatele přestupku a naplnilo to přesně ty představy, jak ta ukázka má vypadat. To znamená vozidlo, které ujíždělo, bylo zastaveno pomocí nového donucovacího prostředku, což je zastavovací pás, takže viděli jste přímo v reálu, jak funguje tento donucovací prostředek. Ale je to poprvé, doufám, tak naposledy, když mi to není, Zastavovacími pásy jsou vybaveny jednotlivé policejní útvary v celém Česku. 120 kusů dostala dopravní policie a dalších 120 služba pořádkové policie. Jeden pás se 110 dutými hřeby přišel policii na necelých 10 000. Policisté se s pásy učí pracovat od loňského prosince.